Naše další kroky povedou do Malostranského muzea Karla Zemana, tvůrce snímků jako Cesta do pravěku, Baron Prášil nebo Vynález zkázy. Svým dílem okouzlil a oslovil několik generací nejen doma, ale i ve světě. V muzeu vám také poodhalí některé z filmových postupů, které používal a jimiž ovlivnil i řadu světových filmařů. A díky překladům do znakového jazyka expozice osloví i lidi se sluchovým postižením. Karel Zeman se narodil v roce 1910 v Ostroměři u Nové Paky. Od dětství miloval loutky a obdivoval verneovky. Po studiu na obchodní škole v Kolíně odešel v 17 letech na základě novinového inzerátu do Francie studovat reklamní výtvarnictví. Volný čas trávil v kině, kde ho doslova uchvátil svět animace. Tehdy si prý dokonce půjčoval filmové pásy a zkoumal okénko po okénku, aby zjistil, jak se postavičky rozpohybují. Důležitou etapou jeho života byl i pobyt v Brně, kde poznal svou ženu Ludmilu, s níž si později pořídil dvě děti. Karel Zeman nastoupil jako aranžer výloh k Baťovi do Brna. Za jednu takovouhle výlohu vyhrál soutěž a o téhle soutěži přišel natočit reportáž Elmar Klos, který je pozdější režisér Oscarového snímku Obchod na Korze. A Elmar Klos byl tak nadšený vlastně entuziasmem Karla Zemana, že mu řekl, tak tebe je tady škoda, pojď k nám do Zlína natáčet filmy. Tím taky začala profesní kariéra Karla Zemana. V muzeu si můžete připomenout jeho tvorbu od prvních animací, přes snímky Vánoční sen či Inspirace až po stěžejní filmy. V roce 1955 vzniklo průkopnické dílo světové kinematografie Cesta do pravěku. Diváci v něm měli poprvé příležitost spatřit pravěké živočichy v pohybu. Trikem zvaným dokreslovačka režisér vytvořil iluzi prostředí, v němž geniálně propojil loutkovou, animovanou i hranou část v jeden celek. Nezapomenutelné jsou slavné scény s mamutem. Dalším trikem je technika děleného obrazu, kdy Karel Zeman natáčel jenom část, vlastně zakryl si část kamery a natáčel živou scénu. Potom scénu přetočil a zakryl si tu část, která už byla natočená a natočil tu druhou, tu horní část, ve které byl zase jiný obraz. Potom, když se ten obraz spojil, tak to dávalo dohromady scénu, které kluci jedou na loďce a na ně útočí pravěký pták. V roce 1958 osilnil Karel Zeman diváky svým Vynálezem zkázy. Film inspirovaný románem Žila Verna, zaměřený na svět techniky, byl okamžitě prodán do 72 zemí a stal se nejúspěšnějším českým snímkem všech dob. V muzeu nechybí ani interaktivní exponáty. Návštěvníci se vznesou na létajícím stroji či rozpohybují strojovnu slavné ponorky. Ve Vynálezu zkázy je spoustu podmořských scén s ponorkou Svorp a tyto scény byly natáčeny třeba za sklem, které bylo zvlněné a tak se vytvářely i odrazy slunečních paprsků pod vodní hladinou a u nás to máme udělané tak, že máme umístěný alobal, na které svítí světlo. Ze snímku Baron Prášil jsou v muzeu k vidění repliky kostýmů, v níž si zahráli Miloš Kopecký a Jana Brejchová. Vyzkoušet si můžete i trik s kamerou nastavenou na takzvanou dokreslovačku s plochými kulisami létajících koní ze známé scény. Ty vás přenesou do filmového příběhu. Tyto triky Karel Zeman nevymyslel. On je jenom převzal, kombinoval a tím docílil právě komplexnou scénu. Co ale můžeme říct, že vlastně vymyslel, tak je vytváření nádherných, krásných dýmů ve filmu Baron Prášil a to vytvářel tak, že kapal barvu do vody, to natočil a překopíroval to do již natočeného filmu. Karel Zeman natočil ještě tři hrané filmy, Ukradenou vzducholoď, Bláznovu kroniku či Na kometě. V 70. letech se ale kvůli zhoršujícímu se zdravotnímu stavu vrátil k animovaným filmům. Tehdy vznikl například Strašidelný čarodějův učeň. Svůj vlastní snímek si v muzeu, až bude smět znovu otevřít, máte možnost vytvořit i vy.